Hit Radio Orion rozváží snídaně pro lepší náladu. Tyjo, co to je? Čau, kam jedete? Čau, do lékárny, do Nového Jičína jeden. To je super, můžeme jít s váma? Jo. Objednejte si snídani pro lepší náladu i vy. Stačí se jen zaregistrovat na www.hitradioorion.cz a poslouchat naše vysílání. Hit Radio Orion.